Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále Demež Rád. Dnešní random sobota bude asi trošičku víc random než obvykle, protože nebude vůbec o jídle. Takže pokud jste čekali na nějaký video s jídlem, tak to můžete rovnou vypnout. Pokud jste ale pro každou srandu a jste zvědaví, co jsem si to pro vás připravil a máte rádi nový formáty, tak samozřejmě zůstaňte, jste tady vítání. A dneska to video bude hlavně o tom, že se trošičku líp poznáme, nebo že spíš já se s vámi podělím jaký zájmy mám, co mě baví a tak podobně. Protože když jsem byl malý, tak jsem si, nebo menší, mladej, tak jsem si kupoval časopis Esquire, doufám, že to čtu správně. A tam mě nejvíc bavily ne ty nahatý holky, ale takový ty články s různýma věcma, co se dají koupit, kde se popisují různý technologické feature nebo nějaký módní věci a tak dále. A řekl jsem si, že bych mohl zkusit to tady pro vás natočit a ukázat vám třeba, co jsem si já koupil pro svoji radost za posledních x měsíců. A pokud by vás tohle video bavilo a chtěli byste, aby ten formát pokračoval, tak tam se řejmě naházejte co nejvíc lajků, ať to YouTube pušuje dál a samozřejmě dejte vidět do komentářů, co si o tomhle formátu vůbec myslíte. Nemá to být vůbec žádný chlubení, nemá to být nic podobného, akorát si prostě občas, asi jako každý klub, kupuju nějaký hračky, který mi dělá radost. A chci se s váma o to podělit a to nejenom o ty, který se mi líbily, ale třeba o ty, který jsem si asi kupovat neměl. A jelikož nekouřím nechlastám, nemám auto neutrácím za benzín, ale tak si prostě občas udělám radost nějakýma blbůstkama pro velký kluky. Takže tohle by bylo malý představení tohle formátu. Doufám, že se vám bude líbit, protože jsem zvědavý na vaše reakce a pojďme asi na to. První věc, ke který se musím přiznat, jsou dvě nové slabosti, které jsem získal v posledních x měsícech. A to jsou, přátelé, hodinky a nože. <laughs> Já vím, že je to divný, ale začneme asi s hodinkama, protože začalo to hrozně nevinně a to tím, že jsem si před x lety koupil první Xiaomi Mi Band a tohle to jsou druhý Mi Band hodinky a nejsou to hodinky, já vím, ale tohle to byl první krůček k tomu, že jsem vůbec něco začal nosit na svý ruce. S tím, že zrovna Xiaomi jsem si kupoval snad každou řadu, mám takový poslední, že jsem vynechal snad trojku, ale jinak jsem měl úplně všechny. A tohle to už je stará verze, jak jsem říkal, dvojková, která sice ještě funguje, ale už ji nefunguje display, takže není vidět. A naposledy jsem si koupil tenhle ten Xiaomi Mi Band 6, a to byla skvělá koupě. Koupil jsem si asi za 600 korun v nějaký obrovský slevě. Pak jsem pochopil, že moje roka už přestává snášet silikonový náramky, koupil jsem si k tomu takový ten milánský táh, nebo jak se tomu říká, a nosil jsem to dost dlouho. Pak ale mi Káťa řekla, že nenosí svoje Apple vočky, který jsem jí kdysi dal na Valentína, myslím, a že klidně jako můžu zkusit je, což jsem byl hrozně proti, protože Apple Watch mě vždycky štvali, že vydrží maximálně jeden den, na rozdíl od Xiaomi hodiny, který vydrží klidně i měsíc, ale zkusil jsem si to a víceméně jsem ukradl kátě její Apple Watch 3. A musím říct, že je to opravdu skvělá věc, protože mě nutili doslova se hejbat. Ono to má totiž počítadlo pohybu, pak kolikrát vstanete a nějaký cvičení a doslova celá věc mě přinutila cvičit každý den celý měsíc, takže za to jsem rád, nosil jsem to dlouho, ale pak z nějakého důvodu. Na mě vyskočilo video na YouTube nějakého týpka z Ameriky, který točil recenze hodiny. Já jsem se na to začal koukat a pak YouTube algoritmus mi začal doporučovat různý další videa a pak jsem si všiml, že hrozně žeru prostě povídání o hodinkách a začalo se mi chtít koupit si normální hodinky z nějakého záhadného důvodu nevím proč, nevím jak to vysvětlit ale to kouzlo mě prostě chytlo. A tak jsem si koupil, přátelé, svoje první hodinky, to bylo dva měsíce zpátky možná, asi kecám, možná je to díl, ale teď ten čas ani nemá nějak velký význam. Každopádně tohle to jsou Seiko 5, přesný model vám asi neřeknu, jsou to automatické hodinky, s tím, že mají tady zadní stranu takhle průhlednou a můžete doslova sledovat, jak funguje ten strojek. A já se přiznám, že tohle kouzlo dokážu sledovat opravdu hodně dlouhou dobu a dělá mi to dobře. Z nějakého důvodu. Možná je to nějaká psychická porucha, ale prostě když se koukám, jak fungují hodinky, tak je to takový uklidňující a příjemný. S tím, že tyhle ty hodinky nejsou nějak extra drahé, staly asi 2,5 tisíce a koukejte na ten krásný ciferník s těma pětkama. Prostě si mě získali, tak jsem si je koupil a teď je nosím skoro furt a jsou hrozně krásný a úžasný. Mají automatický tak, to znamená, že tím, že je nosíte, tak se vlastně natahují, takže je to takový perpetuum mobile víceméně. Pak jsem ale z nějakého zádního důvodu se koukal dál na ty hodinkový videa a řekl jsem si, že si chci koupit nějaký další hodinky, nějaký větší, nějaký barevnější tak jsem si koupil značku, kterou hodinkoví nadšenci nejspíš budou hejtovat. Jsou to ty Invicta Pro Diver hodinky. Invicta všeobecně mezi hodinkovými lidma není moc uznávaná značka. Ale ty, listy, ty hodinky se mi hrozně líbily na první pohled. Za prvý tím ciferníkem a za druhý prostě ta barva a tak dále. S tím, že ty hodinky mají kvarcový strojek a tudíž vlastně fungují, aniž byste je nosili a jsou taky hrozně krásný, i přestože tady vzadu už to není průhledný a není to tak hezký, ale jsou fajn, hrozně se mi líbí tyhle ty hodinky a dělají mi radost, i když je nenosím tak často, protože jsou takový trošku víc sportovní, jsou vlastně jako potápičský, když má jenom 100 metrů tu vodě odolnost, ale jako vypadají pěkně a dělají mi radost, takže v létě budu nosit určitě častěji. Pak jsem se koukal dál a z nějakého důvodu jsem si řekl, že si musím koupit prostě starý dobrý Casio hodinky, protože je má každý a vypadají naprosto úžasně, e, i přesto, že nejsou nějak extra drahý, stojí kolem 900 korun, myslím. A takhle krásně na té ruce vypadají. Musím říct, že Kátě se vůbec nelíbily, byla hrozně proti, abych si to koupil, protože ten design připomíná špatný 90. <laughs> Což je možný, ale jsou opravdu moc pěkný. Až teda na ten řemínek, který je takový prostě jako na omak, hrozně levný, ale ty hodinky jsou taky hrozně levný, takže asi to tomu odpovídá. Každopádně krásné hodinky, které budu nosit někam do přírody a tak. Takže další můj příjemný úlovek. A když už jsem si koupil tolik hodinek, tak jsem si pro ně musel koupit i krabičku, aby krásně ležely, aby se neprášily a je takhle se sklem. Nebyla nějak extra drahá, protože většinou ty krabičky na hodinky buď jsou hrozně špatné kvality, anebo jsou hrozně drahý, nebo hrozně záleží, co do toho dáváte za hodinky, jako máte peněz. Ale tohle to stále myslím, kolem 700 korun. Je to ze dřeva nebo nějaký dřevotřísky se sklem. Není to buchví jak dobrá kvalita, ale vizuálně to vypadá pěkně, až na to, že když to přišlo, tak už to mělo takový trošičku vadný zámek, ale byl jsem línej to reklamovat, takže slouží to. Leží to prostě na poličce a vypadá to hezky, takže svůj účel to splnilo. Tolik asi k mýmu novému fetiši o hodinkách. A pak tady přišel druhý fetiš, který začal úplně zase asi z YouTube, že jsem si koukal na nějaký videa. Ono je zajímavý, že člověk, co nosí hodinky, tak dost často recenzuje třeba i nože. Asi doma skutečně nějaký psychologický opodstatnění, že prostě lidi potřebují na něco šahat a něco mít v ruce. Ale každopádně koupil jsem si svůj první švýcarský nožík, který jste mohli vidět v nějakých videích. Tohle je Victorinox, značka, kterou jsem si naprosto zamiloval po tady ty věci. Koupil jsem ho kamarádovi už, protože jsem mu řek, že každý dobrý muž musí mít v kapse nůž. <laughs> Tohle je skvělý nožík, který jsem používal už xkrát. Takže jako má opravdu všechno, co potřebujete, má vlastně vývrtku, kdybyste chtěli být gentleman a otevřít dámě nějaký pití. Má to dokonce párátko, který nevím, jako kdo používá jako párátko nebo pinzetu, abyste si vytáhli třeba nějakou třísku a spoustu dalších věcí. Dokonce, dokonce, jedna z nejdůležitějších věcí, co tady je, je tohle tam mini pila, která vypadá hrozně křehce na první pohled, ale pomohla mi rozpilovat vánoční stromeček, který bych asi jinak nedal. Takže je naprosto skvělá věc, která mi dělá radost a stála asi nevím 500 korun. A do té doby, než takovýhle nožík dostanete nebo než si ho koupíte, tak ani nevíte, jak moc ho potřebujete. Skutečně snad každý den jsem ho používal, když jsem ho nosil v kapse. Pak ale, já jsem si řekl, že je velký na nošení v kapse, tak si musím koupit malinký na klíče. Tak jsem si koupil tenhle ten Victorinox, to je jiný nožík, to asi nevšímejte. <laughs> malý Victorinox vlastně na otvírání balíčku na poště a tak je tady víceméně malinký nožík, který slouží primárně na ty balíčky. Je tady malý pilníček na nechty. Pak jsou tady malinký nůžky, kdybyste si potřebovali rychle ustříhnout malinký nehet. A zase párátko a úplně stejná mini pinzeta. Takže spíš takováhle blbost. Jediný, co mě mrzí, že když je to na klíčích, tak se to opravdu jako hrozně rychle O dře, jak vidíte, ale tak jako je to na to dělaný. A tohle, to, co jsem omylem ukázal jako první, tak je další mini nožík na klíče. Je takhle jako dřevěné, je to z AliExpressu, stálo to asi 2 dolary a je to jako taky hrozně krásná věc. <laughs> Pak jsem viděl recenzi na tuhle věc, což je francouzský nožík Opinel z dubového dřeva vypadá to takhle. Nebyl taky vůbec drahý, stál asi 4 stovky necelý, takže víceméně ten beru kamkoliv, potřebuju nožík a nebojím se ho zničit. Takže tenhle je takový jako spíš pracovní, je lehonky a taky hrozně příjemný do ruky. Takže tohle jsou byly nože a teď postoupíme asi k technice. Protože natáčení je to, co mě živí. Občas si kupuju nějaké blbosti na natáčení a rád se s váma o ně podělím. První asi, co mi tedy přichází pod ruku, jsou tyhle ty listy u Lanzi Vigim světla. Koupil jsem si dokonce dvě, nejdřív jedno, pak druhý. A mohli jste si všimnout, že u videí na začátku jsem takhle jako hezky barevně osvícený nebo občas na streamech, tak to je díky těm věcičkám. A víceméně je to takový multifunkční svítící nástroj, který umí několik funkcí, má všechny barvy. Teď jsem třeba jako takhle hezky fialový, jak vidíte, dá se to měnit, má to dokonce i nějaký další funkce, že třeba to jsou ohňostroje. Takže krásná věc a taky objednáno z Číny, z AliExpressu a stálo to 12, 14, teď vám hodím nějakou cenu. Takže pokud natáčíte a scháníte kvalitní jako dobrý světla za pár kaček, tak tohle to je skvělá záležitost. Jak říkám, koupil jsem si jedno světlo, byl jsem tak spokojený s tím, že jsem si objednal rovnou druhý a používám teď z dvě. Co se týče dalších mini světel z Číny, tak vám musím ukázat tuhle tu krásnou věc od značky Godox. Je to čínská značka, taky, jestli se nejmílim a myslím, že jsem to objednával taky z Číny. A je to vlastně fotosvětlo a já vám ukážu, k čemu to slouží. Víceméně si to připnete takhle na telefon a když natáčíte video třeba, nebo když potřebujete něco vyfotit se stabilním světlem, bez záblesku, tak tohle to krásně poslouží. Holky to používají víc, co jsem koukal na selfíčka, že takhle se osvítíte a vypadáte pak o trošičku líp. Takže stálo to na to, jak je to malý, docela dost, ale na to, co to umí, tak uh, asi relativně v pohodě peníze, myslím, že kolem 500, teď se vám zase zobrazí cena. Jinak nic tady není sponzorovaný, jsou to opravdu věci, co jsem si koupil za svoje peníze, a akorát se s váma chci podělit o uh, nějakou svou malinkou radost. Jako další věc, co jsem si koupil na natáčení, i když jsem to ještě teda nepoužil ani jednou, je přátelé nový GoPro. A pokud mě náhodou z nějakého důvodu sledujete na streamech na Twitchi, tak víte, že jsem to kupoval právě na streamu, kdy byla obrovská sleva a koupil jsem si rovnou ten největší kit, co šel. A dokonce jsem si pak ještě doobjednal takový ten kamera blogger kit, nebo nějak tak se to jmenuje, protože tuhle kamerku se teď chystám používat na natáčení v zahraničí, nebo prostě když jedeme někam na výlet, takže brzy se můžete těšit na videa z ní. Bohužel jsem ji ještě jako pořádně nevyzkoušel, ale jako GoPročko taky jako je další závislost už několik let, kupuju si snad každý od trojky, a vždycky to pak přeprodám, že to chvilku nepotřebuju a pak si koupím zase nový. A je to asi taková trošičku divná závislost na technologiích, ale baví mě to a nikdy na to moc neprodělám a vždycky tu kameru použiju na ty peníze, co na ní ztratím, takže za mě asi v pohodě. Pak jsem si na AliExpressu na tu kamerku koupil takovýhle menší cestovní pouzdro, takže uvidíme. Za chviličku se chystáme na jeden větší trip, zatím to nebudu říkat kam, abych to nezakřik, ale těším se a ta kamera by tam měla posloužit opravdu dobře další věc, kterou jsem si koupil ale u který si nejsem úplně jistý jestli to byla dobrá investice na rozdíl od všeho ostatního samozřejmě před tím, co jsem vám ukázal je tato věc od InSportLine a je to přátelé masážní pistole, koukal jsem na ní u různých blogerů viděl jsem spoustu pozitivních reakcí jak je to skvělý, jak to člověk použije a nebylo to zase extra drahý, stálo to asi 1600, jestli se nemýlim ty vám vždycky hodím správnou cenu. A jelikož Káťa má hrozně ráda masáže a já jsem hrozně líné dělal, dělat, tak jsem si říkal: Hmm, udělám to chytře, koupím masážní pistoli a ta udělá práci za mě. Takže budu mít pohodičko a všichni budou šťastní. No, a to jsem nevěděl, ale že ta pistole je sakra těžká, takže už jenom ji chvilku držet, tak je takový docela namáhavý. Každopádně je to asi fajn věc pro sportovce, když tím umíte, protože to takhle vybruje hezky. Tá de vedita? Tá? <laughs> ale musíte s tím umět. Nemůžete to používat na všechny části těla, protože to může třeba i poškodit nějaký věci v těle, takže se s tím musím ještě pořádně naučit. Ale pár příjemných masáží jsem s ní už zažil, ale zpětně si nejsem úplně jistý, že bych si to znovu koupil, takže jenom jestli jste se chystali koupit si masážní pistoli, tak si to asi rozmyslete. Není to asi úplně ta nejlepší a nejchytřejší investice. Jako další vám tady ale představím fakt skvělou investici. Když to není jako žádná příliš technologie, ale pokud jste třicátníci, nebo 30, plus, nebo dospělejší lidi a neřešíte jenom srandičky, ale i věci kolem domova, tak tohle se vám asi bude líbit. Tohle je, přátelé, vysavač na okna. Naprosto nejlepší věc, co jsem si za posledních x měsíců koupil reálně. Protože ani jsem nevěděl, že takhle jednoduše jde made okna. Koupil jsem si to před pár dny, poprvé jsem si to zkusil a maximálně jsem si tu práci užíval, protože nevím proč, ale je to takový jako hrozně příjemný. Ono to funguje tak, že tady máte první část, kam dáte nějaký saponát nebo nějakou mídlovou vodu, postříkáte to, umejete to, pak to zapnete Jedete s tím takhle dolů a ono to rovnou vysává tu špinavou vodu tady sem, pak to vyčistíte a je hotovo. Je to prostě kouzelná věc a stálo to, kolik to stálo? Asi 15, 12. Každopádně stojí to za každou svoji korunu, takže pokud jste zvažovali, tak doporučuju. Další věc, kterou jsem si po svých maximálně oblíbil, jsou pucle ale musí být opravdu zajímavý, protože už jsem tady skládal nějaký skoro jednobarevný a bylo to peklo. Seděl jsem nad tím nad puclema s tichícem kousku, jsem seděl dva týdny, byl jsem naštvaný a skoro ke konci jsem to zničil a vyhodil, nebo nevyhodil, ale dal jsem to prostě bráchovi. Tohle z toho by mohlo být slušný, koupil jsem si to nedávno v Tesku za pár stovek a DC samozřejmě, Justice League a jak vidíte, vypadá to pěkně. Takže na tohle se těším, v nejbližších dnech to budu skládat. Pokud se bude opravdu hodně nudit, tak k tomu možná zapnu stream buď na YouTube nebo na Twitchi, takže sledujte info na Instagramu, a dám vám určitě vědět. A asi po poslední věc, jestli se koukám správně, co jsem vám chtěl ukázat, jsou knížky. Konkrétně to jsou dvě obrovské bychle, který jsem si nedávno objednal. A první je velká kniha příběhu Sherlocka Holmesa. A je to přátelé takový obrovský svazek. A poslední dobou mě hrozně baví detektivky, takže teď dočtu Dunu a chystám se na tohle, protože Sherlock je poslední dobou opravdu moje láska. A další knížka, ze který mám velkou radost, je tahle stá... už je starší, myslím, že je tak dva roky stará minimálně, ale je to svět v plakátech. A koupil jsem ji taky za nějakou hrozně výhodnou cenu na to, kolik stála předtím. Ona předtím stála tisícovku, já jsem ji koupil za 300 asi. A je to vlastně knížka s historickýma, a zkusím vám to tady otevřít, ale je to nepohodlný, plakátama, takže pro člověka, co dělá vizuální tvorbu a který ho podobné věci baví, tak je to asi must have doma. A pokud se vám podaří sehnat nějaký podobný akci jako já, tak Není co řešit. Takže tohle jsou přátelé všechny blbosti, a ne tak úplně blbosti některý, co jsem si za poslední dobu koupil, a doufám, že se vám ten formát líbil. Doufám, že vás to alespoň trošičku bavilo a někoho třeba motivovalo nebo naopak demotivovalo si něco pořídit a třeba ušetříte a koupíte něco lepšího. Takže mi dejte vědět, co si o tom myslíte, jestli byste chtěli víc podobných videí. Mě to bavilo hodně. Měl jsem takový pocit, že tady sedím prostě s kámošima a ukazují jim jako svoje pěkný věcičky z Takže pokud se vám tenhle formát bude líbit, tak ho pro vás budu točit moc rád i dál. A pro dnešní video je to ode mě všechno. Pokud se vám líbilo, tak tam určitě naházejte lajky, sdílejte všude možně, protože nám tím neskutečně pomáháte. Díky moc, že jste se dneska dívali, budu se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.